Jmenuji se Ondra Kozák a hraju na kytaru. V roce 2017 jsem se v Německu skamarádil s člověkem, který vlastní unikátní sbírku starých nástrojů. Nikdy jsem nebyl velký fanatik do vybavení, ale přišlo mi škoda si na ně jenom jednou zabrnkat. A protože odjakživa hledám na své hudební cestě výzvy, rozhodl jsem se natočit album, kde budu každou skladbu hrát na jinou kytaru, a to převážně technikou takzvaného flat pickingu, to znamená s použitím trsátka. Žádné další nástroje, žádný zpěv, tak, aby mohl naplno vniknout zvuk daného nástroje. Některé skladby jsou hodně staré, starší než nejstarší kytara, na kterou jsem nahrával, a některé vznikly teprve před pár lety. Na desce tak bude několik tradičních fiddle tunes v netradičních kabátech, několik mých vlastních věcí, dvě skladby, které jsou podstami mým největším kytarovým vzorům, ale taky třeba píseň z oblasti pop music nebo skladba impresionisty Claude'a Debussyho. Tenhle projekt snad bude zajímat muzikanty a zejména kytaristy, protože je v něm kus historie tohodle krásného nástroje. Ale od začátku jsem se snažil, aby deska, která vzniká, měla také co říct lidem, kteří prostě jenom mají rádi muziku. Aby to byla víc hudba než kytarová spartakiáda. Při aranžování skladeb na tuhle desku jsem zažíval pro mě úžasná dobrodružství, kdy jsem se snažil najít způsob, jak zahrát často nekytarovou věc solově trsátkem na kytaru. O to se teď můžu podělit, protože jsem všechny aranže zapsal a součástí projektu bude taky sešit s tabulaturami. Cvičení, nahrávání a postprodukce je u téhle desky taky něco jiného, než na co jsem zvyklý z práce v kapelách. Každý tón si tu musím vybojovat a za nikoho se neschovám. Všechno to zabralo a ještě taky zabere spoustu času a energie. Ale taky prostředků. Proto spouštím crowdfundingovou kampaň, kterou můžete považovat za předprodej desky, ale taky za možnost získat další odměny. Některé z nich jsou exkluzivní, protože se vážou k tomuhle projektu a k použitým nástrojům, a jinak než v rámci kampaně se získat nedají. Mám pocit, že dnešní doba přeje hlavně rychlým zážitkům. Člověk nemá tolik prostoru na soustředění a hlubokou práci a z ní plynoucí uspokojení. Příprava na tuhle desku mě nicméně tohle umožnila a dala. Nenahrával jsem jen nějaké brnkání si a improvizace, ale věřím, že je to hudba, na kterou jednou budu moct být hrdý, protože jsem do ní dal to nejlepší ze sebe. Věřím, že tenhle projekt má dlouhodobější hodnotu. Tedy pro mě má, a pokud se rozhodnete stát se jeho součástí, moc si toho vážím a děkuju vám.